za to, co předvedli zdejší hráči. Přesně tak, krásný přechod z předního pásma a potom tahle přihrávka zpětná, ne, v tuhle chvíli už to chce, aby ten člověk to vzal na sebe, šel do toho zakončení, bojíte se, přihrávka z pozice, kdy jsem sám proti golmanovi, nejsem úplně z úhlu, tak prostě do toho jdu, zkusím to zakončit, přihrávka přes tři hráče nebo přes čtyři hokejky, pět bruslí a já nevím, co tam cestou ještě všechno leží.